Ahoj všichni, v dnešním videu rozebereme život další celebrity a budeme se bavit o Harry Stylesovi, protože nedávno mu vyšlo nový album, což si myslím, že spousta z vás ví, což mě vnuklo myšlenku, že o Harrym jsem ještě video netočila, takže je nejvyšší čas to napravit. Určitě mi můžete psát do komentářů, jaký další celebrity byste chtěli vidět vy. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a TikToku, kde jsem teďka fakt aktivní a fakt mě to baví. A taky jsme na Justina's Wear stránky nedávno uploadovali novou kolekci náušnic, který dělala moje ségra a jsou absolutně nádherný. Jsou perličkový, máme zlatý i stříbrný. Fakt se mě strašně líbí, takže pokud ještě nemáte svoje perličky, tak určitě běžte dolů do popisku videa a tam je přímo proklik na ten e-shop a můžete si něco koupit, klidně i něco z nějaký starší kolekce, protože pořád pár kousků od každého ještě zbývá. To bude ode mě na začátek všechno a vrhneme se na video. Harry Styles je anglický zpěvák, skladatel a herec, myslím si, že spousta z vás ho zná už z dob One Direction, já jsem ho taky znala už tu dobu, myslím si, že ani nešlo ho neznat, protože One Direction, jak si za chvíličku povíme, byly prostě úplně super mega boom. Od roku 2017 přišel na svoji solovou kariéru a i v té se mu strašně moc daří, je držitel třeba ceny Grammy, spolupracuje s obrovskýma značkama, stal se tváří Gucci a taky začal svoji hereckou kariéru a objevil se ve filmu Dunkirk. Celým jménem Harry Edward Styles se narodil 1. února roku 1994 v Redditch, což je takový malý městečko v Anglii. Jeho matka se jmenuje Anne Twist a je bitná a jeho otec Desmond Styles pracuje ve finančnictví. Taky má starší sestru Gemu a když byl malej, tak se celá jeho rodina přestěhovala do takového maličkého městečka nebo vesnice, která se jmenuje Holmes Chapel. A když mu bylo 7, tak jeho rodiče se rozvedli, jeho matka se po nějaký době znova vdala, ale to manželství znova nevydrželo. V roce 2013 se vdala po třetí a vzala si Robina Twista, díky čemu Harry s Gemou získali taky nejvlastního bratra a sestru, ale bohužel tady ten Robin potom zemřel na rakovinu. Podle svých slov měl Harry skvělý dětství, rodiče ho podporovali, měl v doma prostě skvělý zázemí a taky už od malá ho bavilo zpívání a měli doma takový karaoke stroj, který on teda dostal od dědy, na který se i dali nahrávat písničky. Harry prostě tady tu věc úplně miloval a zpíval s tím často. První písnička, kterou on na to nahrál, nebo první cover, který on na to nahrál, tak byla The Girl of My Best Friend od Elvise Presleyho. A byla to taky první písnička, kterou on uměl úplně nazpaměť. Mimo Elvise mu velkou hudební inspirací byly třeba i skupiny The Beatles nebo Coldplay. Nezůstal ale jenom u zpívání doma a už ve svých školních letech se stal hlavním zpěvákem školní kapely. Oni se zúčastnovali nějakých soutěží a nějakou soutěž i vyhráli. To byly asi takový jeho první zážitky, co se vystupování té hudební kariéře týče. Od 16 potom brigádničil v pekárně v tom jejich městečku a velký zlom přišel až v roce 2010, kdy se zúčastnil X Factoru, respektive jeho mamka ho tak jako přemluvila nebo mu řekla, že mohl bys to zkusit. On moc nevěřil hudbě jako svojí kariéře, protože předtím, než nastoupil do X-Faktoru, tak se chtěl živit třeba jako fyzioterapeut nebo právník, což jsou docela jako odlišné profese, ale prostě tak jako polemizoval o různých pracech, ale o té hudbě úplně ne. On teda prošel tím konkurzem, ale nedostal se v té soutěži moc daleko a právě jedna z porotkyní, která se jmenuje Nicole Scherzinger, navrhla, aby s dalšíma 4 účastníkama, který taky teda v té soutěži jako jednotlivci vypadli, vytvořili klučičí kapelu a jak je nám všem jasný, tak ty kluci byli Neil, Liam, Lewis a Zayn. Na nácvik měli jenom 2 týdny, což je strašně málo, když vezme v potaz, že ty lidi se předtím vůbec neznali. To nebyla nějaká jako amatérská skupina, která tam přišla, ale prostě je spojili v té soutěži a řekli, jo, vy byste měli jako potenciál spolu hrát a oni měli jenom 2 týdny na to všechno nacvičit. Název kapely One Direction teda vymyslel Harry a protože se zbytku líbil, tak to prostě začali používat. Už během toho X Factoru si v Británii vybudovali velkou fanouškovskou základnu a prostě těm lidem se líbili. A i když byli braní i za jako favority té soutěže, tak nakonec teda skončili 3. Což i tak je naprosto skvělý umístění na to, že na začátku ani jeden z nich se nějak daleko nedostal. To byl ale jenom úplný start a úplný začátek jejich kariéry, protože Simon Cowell, jeden z porotců, který je koučoval během soutěže, s nima po skončení X Factoru sepsal smlouvu, respektive jeho nahrávací studio s nima sepsalo smlouvu a oni vydali svůj první single What Makes You Beautiful. Baby, you light up my world like nobody.
yes! To se stalo na začátku roku 2011, takže od X Factoru ne vůbec daleko. A tady ten single se stal celosvětovým hitem a prostě vymetl první příčky spousty žebříčků různých zemí. A do dnešního dne má na YouTube 1,3 miliardy zhlídnutí. Během 5 let vzniklo 5 studiových alb. Up All Night, Take Me Home, Midnight Memories, 4 a Made in the AM. Samozřejmě všechny tyhle alba se umisťovaly na prvních příčkách hitparád a když teda vyšlo to 4. album, tak to bylo poprvé v historii, kdy kapele se hnedka těch prvních 4 alba dostaly na první místo hitparády americký. Takže naprostý úspěch, prostě One Direction už od prvního momentu byly absolutní bomba. Tím, jak vydávali ty další alba, další singly, tak se staly naprostým fenoménem. Absolvovali taky 4 světové turné, které byly vyprodaný doslova během několika sekund. To byl takovej boj, že se to podle mě já ani nedokážu představit. Když se vezmeme, že oni nevystupovali někde v nějakých malých halách, to byly prostě arény pro několik tisíc lidí, několik desítek tisíc lidí klidně a hnedka to prostě bylo vyprodaný. A nikoho podle mě nepřekvapí, že taky získali několik cen, například Brit Awards, MTV Video Music Awards, American Music Awards a spoustu dalších. V roce 2013 taky vyšel jejich dokumentární film, ten se jmenoval One Direction, This Is Us a ten se natáčel během světového turné Take Me Home. V té době byly One Direction absolutní fenomén, byli na vrcholu své kariéry, když to tak řekneme. Asi nám jasný, že oni měli spíš takovýto holčičí teen publikum a bylo to občas fakt šílený. Já sama si pamatuju prostě One Direction z doby jejich největší slávy. Všichni okolo mě věděli, kdo je One Direction a samozřejmě byli lidi, kteří je milovali, byli lidi, kteří je neměli rádi, ale ať už jste je poslouchali nebo ne, ať už jste měli rádi nebo ne, tak jste prostě věděli, kdo jsou, věděli jste, jak se ty lidi jmenujou, věděli jste, jak ty lidi vypadají a když se řeklo One Direction, tak půlka lidí začala úplně jako šílet a druhá půlka přesně věděla, který písničky oni jako nahráli, protože jakmile v rádiu hrálo One Direction, všichni věděli, že to je One Direction. Už jsem mluvila o tom, že Harry byl skladatel a nepíše si teda jenom svoje písničky, ale třeba v roce 2014 napsal písničku i pro Ariana Grande. Napsal Just a Little Bit of Your Heart pro album My Everything. Just a little bit of your heart, just a little bit of your... A docela rána přišla v březnu 2015, kdy Zayn oznámil, že z kapely odchází. To bylo potom, co oni nahráli to 4. album, takže to 5. album oni už nahrávali bez Zayna, ale i tak sklidilo skvělý kritiky. Je to prostě braný jako jedno z nejlepších One Direction alb, což je docela zajímavý, protože většinou, když se potom ta kapela už takhle začala rozpadat, tak to těm album hrozně ublížilo, ale tady se to vůbec nějak nestalo. Zbývající členové se teda rozhodli pokračovat pro to 5. album, ale jakmile nahráli to 5. album a skončila propagace toho alba, tak se rozhodlo, že teda kapela si dá pauzu. Původně ta pauza měla trvat nějakých 18 měsíců, ale vzhledem k tomu, že ty všichni ostatní členové začali pracovat na svých věcech, tak ta pauza se potom protáhla na neurčito. Pořád tady to video je ale čistě o Harrym, není o One Direction, takže co se Harryho po rozpadu One Direction týká, tak ten v roce 2016 podepsal smlouvu s Columbian Records a v dubnu 2017 vydal svůj debutový single Sign of the Times, který samozřejmě dostal hrozně pozitivní reakce, zase jako úplně vyletěl, faninky šílely. Just stop your crying, it's a sign of the times. Harry vůbec nelenil a v květnu toho roku vydal i svoje debutový album, který se teda jmenuje stejně jako on, Harry Styles. A v září vyrazil hnedka na turné, takže jako Harry rozhodně nezahálel a myslím si, že to tu jeho kariéru solovýho umělce pomohlo skvěle nastartovat, že prostě ty fanoušci od něj pořád něco dostávali a furt se něco dělo. Tady to turné mělo 89 zastávek po celém světě. A v červenci 2017 taky vzniknul jeho první herecký počin, když teda nepočítáme ten dokument o One Direction a objevil se ve filmu Dunkirk.
Tohle je teda film Christophera Nolana a tam hrál britskýho vojáka Alexe. A Christopher Nolan potom v jednom rozhovoru řekl, že Harry tohle tu roli nedostal, protože to byl Harry Styles, protože Christopher v té době si prý ani nějak neuvědomoval, jak moc slavný Harry Styles je a jakou fanouškovskou základnu on za sebou má. Samozřejmě mu bylo jasný, že prostě je to celebrita, že je slavný, ale vůbec nečekal, že tak moc. A sám řekl, že tu roli Harry dostal, protože prostě do toho filmu skvěle zapadl. A Harry se mu zkrátka jako Alex líbil a pak teda zjistil, jak obrovskou celebritu si tam do toho filmu přivedl. A musí se nechat, že Harry hrát umí, že se tam nedostal jenom kvůli svýmu jménu. Získal skvělou kritiku na tu jeho postavu, na jeho herecký stvárnění té postavy. 13. prosince 2019 vydal svoje druhý album Fine Line, který obsahuje i asi jako moji nejoblíbenější Harry Styles písničku, což je právě Fine Line. Ta písnička je z mě tak strašně hezká. Mně se nikdy moc nelíbily takový ty jeho letní hity, nevím, Watermelon Sugar Golden, protože to prostě hrálo celý léto vždycky všude, ale tady ta písnička je fakt krásná, mám jí fakt ráda. To album bylo samozřejmě zase absolutně skvělý, získalo ještě lepší kritiku než Harry Styles album a budu moc ráda, že mi do komentářů napíšete vaši oblíbenou Harry Styles písničku. Asi jedna z nejznámějších písniček Harryho Styles, jestli vůbec ne ta nejznámější. Watermelon Sugar se stal nejhranějším klipem roku 2020 v Česku. Není to jenom můj pocit, že se jako hraje moc, ona se fakt hraje moc. Díky tomuhle albu Harry taky získal 3 nominace na ceny Grammy a jednu z nich i proměnil teda ve vítězství a získal svoji první Grammy. V listopadu 2019 taky bylo oznámený další světový turné, to se jmenuje Love on Tour, ale to bylo teda kvůli pandemii potom přesunutý a pak ještě jednou přesunutý a myslím si, že teďka nějak za pár týdnů třeba má konečně teda Harry přijet i do Česka, protože oni nejdřív museli přesunout celý to turné, potom museli přesunout tu evropskou část turné a teď nedávno taky vydal Harry svoje další album Harry's House. Tohle je právě ten impuls, proč já jsem se rozhodla natočit video o Harrym, protože jsem se na něj zase jako vzpomněla díky tomu novému albu, který obsahuje třeba i písničku As It Was, což je asi nejznámější písnička z toho alba. Harry ale taky chystá i svůj herecký comeback, protože hraje v připravovaném psychologickém thrilleru Don't Worry Darling, který režíruje Olivia Wilde a ten do kin přijde v září tohodle roku. To ale není rozhodně všechno, protože má stvárnit i hlavní roli ve filmu Můj policista, což je filmová adaptace stejnojmenného románu z roku 2012. Mimo to, že Harry je rozhodně skvělý zpěvák, tak se stal i takovou módní ikonou a začal spolupracovat s velkýma módníma značkama, už jsem tady právě zmiňovala Gucci. Tam se několikrát objevil jako tvář jejich nějaký nový kampaně a v roce 2019 spolumoderoval i Met Gala a stal se tak vůbec nejmladším člověkem, který Met Gala moderoval. Taky takový fun fact, ale byl to první muž, který se objevil sám na obálce Vogue. Do té doby tam vždycky byl jenom nějaký muž s ženou a tohle byl první muž, který tam byl jenom prostě on. Taky na nějakých fotkách byl i s jeho sestrou Gemou. A jde teda o vydání z prosince roku 2020. Co se vztahu a nějakého jako milostného života týká, tak od listopadu 2011 do února 2012 chodil s televizní moderátorkou Caroline Flack. S tou se právě seznámil během X Factoru a jejich vztah byl hodně diskutovaný a hodně kontroverzní kvůli tomu, že Caroline byla o 14 let starší, nebo pořád teda jo, ona pořád žije. Ale Caroline prostě byla o 14 let starší a oni se seznámili, když Harry mu bylo 17, takže jí bylo 31 a spoustě lidem to vadilo. A vadilo to třeba i Harryho otci. Takže když se po 3 měsících rozešli, tak myslím si, že tátovi se jako celkem ulevilo. V roce 2012 pak nějakou dobu chodil i s Taylor Swift, což je třeba vztah, který já už si jako pamatuju. A vím, že když se rozešli, tak se nějak jako spekulovalo o tom, že o sobě napsali nějaký písničky. Jeho takovou další slavnou přítelkyní byla Kendall Jenner, se kterou taky chvilku randil. Od roku 2017 do roku 2018 byl ve vztahu s francouzsko-americkou moderátorkou Camille Rowe. Ona má být velkou inspirací pro několik písniček z alba Fine Line. Od ledna 2021 teď chodí s Olivia Wilde, se kterou se právě seznámil
na natáčení toho jejího psychologického thrilleru. Ona je teda o 10 let starší, takže jí je teďka 38, je mu 28. Co se jako Harryho týče, tak se hrozně dlouho spekulovalo o jeho sexualitě, vlastně se spekulovalo dlouho o sexualitě všech členů One Direction. Vznikaly furt různý fanfikce a Wattpad jednu dobu byl prostě plný fanfikcí na One Direction a na vztah. Myslím si, že Harryho a Louise. Jednu dobu byl bulvár plný článku o tom, jestli Harry je gay nebo není, nebo jak to jako má. Pak on měl nějaký ty dva vztahy s ženama, tak se spekulovalo o tom, jestli je bisexuál, pak se ho na to někdo septal v nějakém rozhovoru, on řekl, že bisexuál rozhodně není. A mně se třeba hrozně líbil jeden rozhovor, kde on právě mluví o tom, jak podle něj celý tady to škatulkování, ale jako je podle něj hrozně zbytečný, že prostě lidi se pořád jenom snaží zapadnout do nějakých škatulek, s čímž já třeba úplně souhlasím a taky jako sama sebe nechci škatulkovat takhle, protože mi to přijde absolutně zbytečný, ať je každý s tím, s kým je mu dobře, už jestli je to jako žena, muž nebo někdo nebinární, jako ve finále koho to zajímá, když vám s tím člověkem je dobře. Což je právě třeba i to, o čem on tam mluvil, a vůbec se nedivím tomu, že už prostě z toho byl unavený, jak pořád někdo rejpe do toho, jak to teda má, protože lidi tím byli fakt jednu dobu úplně posedlí. Nevím, možná to bylo proto, že Harry aktivně podporuje LGBTQ+ komunitu. Na druhou stranu on třeba i s tím Limem v roce 2013 zorganizovali sbírku na podporu léčby rakoviny, kde vybrali myslím 800 tisíc dolarů a taky ani jeden z nich neměl rakovinu, takže není úplně jako potřeba připodobňovat je k tomu, co podporujou, protože prostě asi jsou tam hodní lidi, kteří chtějí pomoct ostatním lidem, nemusí v tom být nic osobního. To bude za mě dneska všechno, já doufám, že se vám video líbilo, budu moc ráda za like, případně odběr, pokud mě dodobíráte. Napište mi do komentářů vaši oblíbenou Harryho písničku, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!